Přečetli jsme tento úryvek z knihy Job. Už po sedmé mluvíme z knihy Job na téma Život je těžký, ale Bůh je dobrý. Kniha Job právě tímto se zabývá a chce nás povzbudit, když procházíme těžkostmi v životě, když naše cesta vede do údolí, problému, utrpení. Když naše cesta životem vede do údolí otázek, které máme, a tehdy možná máme více otázek než odpovědi, tak chce přinášet povzbuzení pro každého z nás, že ano, je to realita, je to skutečnost, někdy život je těžký. Ale přesto Pán Bůh zůstává dobrý. A my se můžeme na tuto pravdu spolehnout. A právě závěr 28. kapitoly se ptá, kdo má přístup k té boží moudrosti. A to právě souvisí s tím, o čem budeme dnes mluvit. Nestačí mluvit jenom o utrpení a co nás utrpení učí a co to přináší do našeho života. Jak najednou vidíme tady, Job spojil tady toto ponaučení i s moudrostí. My pokud nebudeme mít moudrost od Boha, nebudeme chtít se bát panovníka a nebudeme chtít se vystříhat ze zlého, chránit se od zlého, nemůžeme a nebudeme moci prožívat to požehnání, které Pán Bůh přináší do našeho života, ano, i skrze zkoušky, situace, o které jsme slyšeli i v úvodu. My potřebujeme Boží moudrost, aby jsme věděli, do jaké situace se nacházíme a co do té situace Pán Bůh chce k nám mluvit. Tak probíráme téma, kterým bychom se raději možná nechtěli se zabývat a vyhýbat se. Ale Bible má docela jiný názor na to. Má jednu knihu, která se tématu utrpení věnuje. Je to kniha Job. Je to napínavé drama muže, který prožil pád z bohatství do bídy. A poté opět sestup k bohatství. Je to teologické pojednání o utrpení a boží svrchovanosti. Když život je těžký, najednou si položíme otázku, jaké dobro přináší utrpení do našeho života. A proč tady je? K čemu to je? Víte, plevel není tak ošklivý. Tím chci říct, že existuje i hezký plevel, možná jste to viděli. Plevel není tak ošklivý, dokud ho neuvidíte na zahradě, na vaší zahradě. Nebo na překrásném trávníku, který máte a pěstujete. A vidíte, co ten tady dělá. To tady kazí, někdo tady kazí tu krásu. A já jsem si uvědomil, že tak to je i s utrpením. Když se dotkne našeho života, najednou si říkáme, co tam dělá? Proč to tady je? A tak pokračujeme ve stejné myšlence jako minulou neděli, kdy jsme se ptali, co nás učí utrpení. A uvedli jsme 4 věci. Že utrpení, těžkosti, problémy nás učí především, abychom byli závislí na Bohu. Více než předtím, aby jsme si uvědomili jeho svrchovanost. Učí nás také, aby jsme se modlili s větší vroucnosti. Také, abychom milovali Bibli. A Bible najednou ožívá v nás a najednou chceme více poznat Pána a přijímat, učí nás také přijímat potěšení od Boha pro druhé. Uvědomíme si, že Pán Bůh může i toto použít k tomu, abychom byli užitečními pro druhé, kteří možná prožívají to též, co my. A kdo jiný by měl přinášet slovo povzbuzení než my,
které jsme už tou cestou prošli. Utrpení, těžkosti a zkoušky mají svoji tajnou a dobrou misi pro nás. Moc o tom nechceme přemýšlet, že by měli něco takového. A přesto je to tak. A ta Boží moudrost právě nás vede k tomu, abychom tímto způsobem přemýšleli. Pojďme spolu objevit tuto tajnou, dobrou misi, které utrpení, zkoušky a těžkosti mají pro nás. Utrpení totiž upravuje naše priority. To první, co chci zdůraznit, je, že utrpení, těžkosti, když přicházejí do našeho života, najednou něco udělají s tím, co je pro nás důležité. Naše priority, které máme v životě. Způsobuje, že lépe rozlišujeme mezi věčným a dočasným. Mezi tím, co je v životě důležité a co jsou nepodstatné věci. A o tom mluví i 2. Korinským 4.17, kde čteme. Toto krátké a lehké soužení působí přenesmírnou váhu věčné slávy nám, kteří nehledíme k viditelnému, nýbrž k neviditelnému. Viditelné je dočasné, neviditelné však věčné. Víte, často si v životě zakládáme na věcech, které nejsou důležité. Ale my je poznáme až nějakým časem, postupem času. Zakládáme si na věci, které nemají váhu. A právě na to poukazuje nečekaná diagnóza, nemoc a cokoliv, co nám připomíná, že musíme do nemocnice, nebo musíme něco tady s tím udělat. Že nejsme na světě do nekonečna. Často také upřednostňujeme věci, názory před lidmi a vztahy. A najednou náš život se nachází v jiném údolí, kde je stín, kde jsou otázky. A tady Pán Bůh pracuje, když už tímto máme projít, pracuje i na naše priority, na to, co považujeme v životě za důležité. Utrpení v našem životě nebo v životě druhých nám často mění pohled na život, který by se jinak asi nezměnil. Viditelné versus neviditelné. A najednou moc dobře pochopíme tady ten rozdíl. Dočasné versus věčné. Důležité versus urgentní. Věci versus vztahy. Poklady na zemi versus poklady v nebi. Svět a jeho chtivost versus konání Boží vůle. Všechno ostatní versus Boží království. Ano, to je to, co nepříjemné situace najednou nás učí. Abychom pochopili, co je vlastně důležité, na co si zakládáme v životě. Je to viditelné, je to dočasné, nebo je to něco, co má váhu i když tento svět už končí. Jedním z nejzajímavějších příběhů, který se stal, když Titanic se potopil, se vypráví, že jedna bohatá žena, která získala místo v jednom ze záchranných člunů, když se zeptala, jestli se pro něco může vrátit do své soukromé kajuty, byly jí dány 3 minuty na to, aby to udělala. Překročila peníze a vzácné klenoty rozházené po podlaze kajuty, popadla 3 pomeranče a vrátila se do záchranného člunu. Okolnosti změnily její hodnoty. Tragédie pročistila její priority. A věděla najednou, co ona potřebuje tam. Pán Ježíš takto upozornil na tragédii bohatého člověka, který žil
celý život jenom pro své stodoly, pro hojnost, pro zábavu, pro to, aby se měl dobře. A Pán Bůh mu řekl u Lukáše 12:20, blázne, ještě této noci si vyžádají tvou duši. A či bude to, co jsi nashromáždil? To, pro co jsi žil? Či budou tady ty tvoje priority, na co jsi zakládal? Že to je, o čem je vlastně život. O stodolách jsi vždycky říkal, že o tom je život. O tom mít hojnost. Či bude to, co jsi nashromáždil? Kristus mu řekl, sbírali si poklady a postavil velké stodoly, ale kde je Bůh? Co jsi udělal pro něho? Kde je Boží království, které zůstává, když tvá stodola tady už nebude? Toto slovo nás silně varuje slovy, nečekejme na tragédie, na podobné věci, abychom mohli rozlišit, co jsou pomeranče a to, co jsou klenoty. Aby jsme rozlišili, co jsou stodoly a co je Boží království. Nečekejme na podobné věci, aby naše priority byly jiné. Ono to budou jiné, když tady ty věci nastanou 100%. S námi něco udělá. Nežijme pro tento svět. Hleďme na to, co zůstává, a to je Boží království. Mějme jinými slovy správné priority, abychom se nemuseli naučit to, co je důležité v žáru zkoušek. Pojďme dál. Utrpení může vést člověka také ke spasení. A proto někdy i přichází do života lidi. V podobenství o marnotratném synu, právě když ten mladší syn rozmařil jim životem svůj majetek, rozházel a začal mít nouzi, teprve když se dostal úplně na dno, přišel k sobě a měl najednou myšlenky na návrat k otci. A tak čteme Lukáš 15:18. Jeho rozhodnutí. Vstanu, půjdu ke svému otci a řeknu mu, otče, zřešili jsem proti nebi i vůči tobě. Nejsem už hoden, nazývá se tvým synem. Přijmi mě jako jednoho ze svých nádeníků. I vstal a šel k svému otci. Utrpení, nedostatek, finanční tíseň, exekuce, vztahové problémy, nemoc. Některé lidi dostanou do bodu pokory i touhy po návratu. Marnotratný syn si ale uvědomil svůj hřích proti otci i proti Bohu. A v pokoře přidal i vyznání lítosti a pokání nad tím, co udělal. A najednou si uvědomil, že pokud bude v rodině jako nádeník a sluha, i to rád přijme, protože to je to, co si zaslouží. Jeho priority, jeho myšlení najednou se upravily a najednou toužil po záchraně. Ale toužil jenom ve chvíli, kdy se dostal do maléru. A měl nouzi. Byl úplně... On klese, celý ten příběh marnotratného syna je jako neustále klesá, až dorazil na dno. A potom se rozhodne a jeho kroky zase směřují nahoru směrem k otci. To je příkladem toho, když člověk trpí kvůli špatným rozhodnutím, jenž mu přinášejí bankrot, dá se říct, v každé oblasti života. Tento člověk vrátil se domů jako totální fiasko a nechal otce, aby rozhodl o jeho budoucnosti. Všimněte si, on už se neodvážil ani rozhodovat, co si zaslouží a co ne. Nechal svého otce, aby rozhodl o jeho budoucnosti, o jeho statutu i o jeho stavu. Protože se vrátil, byl zachráněn, byl milován a přijat. Utrpení někdy člověka pokoří, aby uznal, že potřebuje Pána Boha.
Utrpení osobní nebo někoho jiného může probudit svědomí a uvědomíme si naši potřebu spasení, potřebu vrátit se k Pánu Bohu. Kolik takových lidí neznáme, s nímž slova kázání a shromáždění a pozvánky a svědectví a podobně v podstatě nic neudělali. Přišel ale do jejich života žár zkoušek a utrpení a oni se probudili na cestě za Pánem. Někdy jen bolest dokáže člověka pokořit. Tímto neříkám, že automaticky utrpení změní člověka. Nebo vlastně to klidně můžeme říci. Utrpení vždy nějakým způsobem změní člověka. Buď k lepšímu, nebo k horšímu. To je ta realita. Buď k lepšímu, nebo k horšímu. Buď uzná Boha a obrátí se k němu v pokoře, nebo se ten člověk ještě více zatvrdí. Najednou vidí, ano, utrpení, vidí toto vše, co prožívá a ještě víc se zatvrdí ve své samospravedlnosti, myšlenkách a prioritách a podobně. A vlastně o tom mluví i kniha Zjevení, která potvrzuje tuto pravdu, že utrpení může zatvrdit člověka, že automaticky ho nezmění k lepšímu. A Zjevení 16.9 čteme, lidé hynuli nesmírným žárem a proklínali Boha, který má moc nad takovými pohromami, ale neobrátili se, aby mu vzdali čest. Utrpení, těžkosti, problémy, zkoušky mají moc upravit naše priority. A někdy, když člověk si uvědomuje, tak ho natolik pokořej, že touží potom se vrátit k Pánu Bohu. A to třetí, co chci zdůraznit, je, že utrpení může napravit náš hřích a přivést nás zpět k Bohu. Jan 5.14, tam Pán Ježíš po tom, co uzdravil toho člověka, napsal, později vyhledal Ježíš toho člověka v chrámě a řekl mu, hle, jsi zdrav, už nehřeš, aby tě nepotkalo něco horšího. Nemocný a chromý u Betesdy po tom, co byl uzdraven, byl varován, aby už neřešil, aby ho nepotkalo něco horšího. Ano, skrze utrpení Pán Bůh chce získat pozornost člověka, aby se obrátil k Bohu. Pán Bůh nás totiž vychovává skrze utrpení, skrze problémy, skrze bolest. Jinými slovy, napravuje nás, napomíná nás, vychovává nás, tak jako otec, který navíc zná budoucnost, nás nenechá, abychom šli špatnou cestou. Nedá nám pokoj, když jednáme proti jeho vůli. Proč? Protože nás miluje a jedná s námi jako se svými syny. Židům 12.6 říká, neboť koho Pán miluje, toho vychovává. A švíhá každého, kdo přijímá za syna. Snášejte to ke své výchově. Bůh s vámi zachází jako se syny. A navíc, pokud bychom odešli od něho, bude dělat vše proto, aby nás přivedl zpět, ale naši svobodnou vůli, kterou on stvořil, respektuje. Znám lidi, kteří vše o Bohu věděli, znali evangelium, ale rozhodnutí jej následovat neudělali, když byli zdraví. Ale až když se dostali na lůžko, tam, když cítili bolest a žár utrpení, se obrátili k Pánu Bohu a volali k němu. Utrpení může někdy být zesilovačem Božího hlasu a jeho láskavé výchovy k nám. Bible říká, že toho neušetřil ani svého syna. A Bible říká, že Pán Ježíš byl schopen mít soucit s našimi slabostmi, protože se obul do našich bot.
do našich bod utrpení, těžkosti a zkoušek a všechno, co my prožíváme. V našem pozemském těle zažil konflikt, odmítnutí, zradu, osamělost, hlad, žízeň. Kráčel samou cestu jako my a ví, jak se cítíme. Proto se na něj můžeme obrátit v jakoukoliv situaci a dostane se nám pomoci, kterou potřebujeme. Protože sám prošel zkouškou utrpení, může pomoci těm, na které přicházejí zkoušky, říká Židům 2.18. Utrpení za čtvrté v nás přichází do našeho života, protože Pán Bůh chce dělat velké věci v našem životě. Když už dovolí, aby to utrpení přišlo, tak utrpení v nás působí vytrvalost a duchovní zralost. A Jakub 1.2.3 o tom mluví a říká, mějte z toho jen radost, moji bratři, když na vás přicházejí rozličné zkoušky. Vždyť víte, že osvědčili se v nich vaše víra, povede to k vytrvalosti. Ačkoliv bychom si přáli, aby to šlo bez utrpení, aby ta vytrvalost nějakým způsobem nám byla dána tak přes noc, když máme krásný sen a ráno vstaneme, všichni jsme do latě tak vytrvali. Ale nejde to, takhle to nefunguje. Je třeba si uvědomit, že všechno zboží určené k užití, které my používáme, musí projít někde zatěžovacími zkouškami. Například pneumatiky, které máme na auto, musí být vyzkoušené, testované, zatížené, aby vyšlo najevo, co vydrží. Jaké vlastnosti má ten materiál? A co se u nich ještě dá vylepšit? A tak továrna na pneumatiky zjistí skrze různé testy, tlaky a zatěžovací zkoušky, v čem jsou slabiny toho materiálu a jak ho můžou vylepšit. A tyto zkoušky určitě nejsou udělané proto, aby pneumatiky byly vyhozeny. Nebrž, aby se z nich staly užitečné a výborné pneumatiky k službě druhým. Aby lidé s ním neměli problémy. Ale někdo předtím je musí vyzkoušet, testovat. Rozličné zkoušky jsou určené k tomu, abychom se osvědčili a získali vytrvalost. No a k čemu vytrvalost? Teď já nějaký maraton neběžím, pokud vím, tak k čemu mám mít vytrvalost? Dále se píše, když ve všem obstojíte, stanete se skutečně zralými křesťany. To je cíl křesťanského života, abychom se stali skutečně zralými křesťany. Ke zralosti tedy není zkrátka. Nemůžeme projít vždy kolem zkoušek a dosáhnout vytrvalost a zralost. To nejde. Pokud si takhle zvolíme vždycky cestu, tak nemůžeme dosáhnout to, co Pán Bůh chce. My se máme radovat právě proto, že něco víme z toho textu. Víme, že cíl zkoušek není náš pád, nebrž naše budování a náš růst. Duchovní zralost se děje postupně, malými kroky, ne obrovskými skoky. Musíme se učit žít podle Božího slova, ne podle svých pocitů, protože jeho slovo prohlašuje, že dokud věříme, Bůh v nás bude pracovat. Když jsme přijali slovo Boží, zvěstí ne jako slovo lidské, ale jako slovo Boží, jimž skutečně jest. Říká 1. Tesalonickým 2.13. Existuje ale i přímé spojení mezi naším každodenním příjmem Božího slova a naší úroveň dospělosti. A dobrou zprávu je, že Bůh neočekává, že to budeme dělat sami. Tak 2. Korinským 3.18 říká, taky jsme proměňováni k jeho obrazu ve stále větší slávě. To vše moci ducha Páně.
Duch Boží je ten, který nám pomáhá v tom růstu. A tak se musíme ptát ve světle toho, o čem mluvíme. Rosteš k duchovní zralosti? Děláš kroky k tomu? Než odpovíš, je potřeba vědět, jak zralost vypadá. Někdo napsal, zralost je schopnost ovládat svůj vztek a nenásilně bez zášti urovnat spory. Zralost je trpělivost. Je to ochota zříct se chvilkového potěšení kvůli dosažení dlouhodobého zisku. Je to schopnost vytrpět si svoje navzdory těžké opozici nebo odrazujícím překážkám. Je to schopnost čelit nepříjemnostem a frustraci, aniž by se stěžoval nebo se zroutil. Zralost je pokora. Ukazuje, že jsi dostatečně velký, abys dokázal říct, mylil jsem se. A když máš pravdu, abys nikdy nemusel tvrdit, vždyť jsem ti to říkal. Zralost je schopnost učinit rozhodnutí a dovést ho do konce, místo abys donekonečna zkoumal možnosti a žádnou z nich nevyužil. Zralost znamená spolehlivost, dodržování slova a schopnost překonat krizi. Nezralí lidé jsou mistři v nacházení alibi. Jsou zmateni a dezorientovaní. Jejich život je bludištěm nesplněných slibů, sroucených přátelských vztahů, nedokončených věcí a dobrých úmyslů. Zralost ale je umění smířit se s tím, co nemůžeš změnit. Mít odvahu měnit to, co můžeš změnit a mít moudrost od Boha poznat ten rozdíl. Víte, proto Pán Bůh dopouští, abys prošel zkušenostmi, které často ani neumíme pochopit. Protože tě jimi vystrojuje, abys mohl účinně sloužit později druhým. Jak říkával Job, ukážu se jako zlato, až mě vyzkouší. Pokud jsi dnes ve výhni zkoušky, je to i proto, že Bůh s tebou má svůj plán a hodlá si tě k něčemu připravit do budoucna. Víte, utrpení, těžkosti a zkoušky jsou jako lešení. Lešení, když se staví budova, se opravuje fasáda. K čemu to slouží? Lešení nezbytně pomáhá k budování, opravování, vylepšení budovy. Bez toho se to nedá udělat. Tam, kde vidíte lešení, je naděje, že bude nová fasáda. Že bude rado se na tu budovu koukat brzy. Tam, kde lešení nevidíte a rádi byste ji viděli, no to by chtělo lešení. Vidíte možná i opryskanou fasádu, neopravený dům a nepěkný pohled na to, co vidíte. A tak Pán Bůh dovoluje některým zkouškám v životě, aby sloužili jako lešení k vylepšení, k růstu, k pokroku našeho charakteru. Buduje krok za krok, patro za patrem nahoru náš život. Tak jako budova postupně se opravuje. Bez lešení se to nedá. Radujme se, pokud Boží lešení kolem budovy našeho života stále je. Protože jinými slovy Bůh říká, já s tebou ještě nejsem hotov. Ještě mám s tebou dobrý plán. To znamená, že se opravují a někdy krystalizují naše priority. Vede nás to k spasení a k touze odevzdat se Pánu Bohu. Způsobuje to, že už nechceme po hříšné cestě jít a vracíme se k Bohu. A toto lešení zkoušek oznamuje
všem, že se na nás pracuje. Bůh s námi není ještě hotov. Na stavbě našeho života se stále pracuje, dokud projektant našich životů nevidí obraz svého milého syna v nás. Dokud se nechlubíme už svým starým člověkem a jeho skutky, ale pak se budeme chlubit novým člověkem, charakterem Božího syna. To je cíl, k tomu nás se vést Pán Bůh. A tak protože jsme na světě, v padlém světě, kde prožíváme někdy těžkosti, utrpení, Pán Bůh se rozhodl, že i toto vše použije jako lešení pro nás, aby nás budoval, aby jsme rostli, aby jsme se více na něho spolehali a poznali jeho a náš charakter, aby se změnil. A tak poslední slovo ze Zjevení 2.10. Neboj se toho, co máš vytrpět. Hle, ďábel má některé z vás uvrhnout do vězení, abyste prošli zkouškou a budete mít soužení po 10 dní. Buď věrný až na smrt a dám ti vítězný věnec života. Amen.